My tady dneska máme happening proti olympijskému parku na Letné, že si myslíme, že 80 milionů není efektivní investice na 17-denní akci. Podle Českého olympijského výboru by to mělo fungovat jako preventivní program, například na snižování obezity nebo cukrovky, případně výchovná akce na zvyšování zájem o sport. To je možné, ale za 80 milionů si dokáže představit jinou akci, například postavení na dvou stadionů v krajských městech České republiky, například kde bychom mohli vychovávat několik generací sportovců a nevyhazovat 80 milionů na jednorázovou akci na Letné. Žádný válení, žádný válení v kolik pokolech. Radši jsme jí, tak to nebylo jenom na mě. Takže... Zní jako lichotka. Sady krásné, sady mé, moje hruď se píchou tme. Kde ty krásné sady jsou, jsme dalekou stromovkou. Kde ty krásné sady jsou, jsme dalekou stromovkou. Reflektoru jasný svět, pod úrampou budem žít a ochranka dnem i nocí bude tu nad námi být. A ochranka dnem i nocí bude tu nad námi být. Posolte to, nebojte se. Posolte to. Bělosněžné hadice, strážci naší kondice, skončím s procházkami rád, vycvičí mě magistrát. Skončím s procházkami rád, vycvičí mě magistrát. Díky ní říkej vale, ohovce jsem dal vale, vytyčil lyžařské trasy mezi zátarasy. Vytyčil lyžařské trasy mezi zátarasy. Na curlingové dráze kafe uvařím snáze, pak pošlu před obří telkou konvici za manželkou. Pak pošlu před obří telkou konvici za manželkou. Kluk tu bude dývolem, hltat herní konzole, závodníku regiment a finanční management. Závodníku regiment a finanční management. Frinka moje letitá, puk si ráda zachytá. Pozor, důchodce, když chytne splín, zúčastní se disciplín. Důchodce, když chytne splín, zúčastní se disciplín. Doporučuji to vzít ještě víc od spoda. Jako nížší, než je na původní melodie. Protože tím si vytváříte prostor pro další rezervu. Já jsem muzikální artist, ale já nevím, co je to. Zvoněm v srdci přemítám, jak detaily vychytám. Proč mě pálí oči, bolí hlava, když mě ministerstvo vzdělává? Proč mě pálí oči, bolí hlava, když mě ministerstvo vzdělává? Možná jsem jen otrapa, nestačí mi atrapa, ale na Letnou chci od vlády už jen pravé olympiády. Ale na Letnou chci od vlády už jen pravé olympiády. A tady navrhuji ještě dát třetí. A tam už dám. A příště na Letnou chci od vlády už jen samé olympiády.
Poděkování patří též ministru školství z vlády přátel Miloše Zemona za malý příspěvek ve výši 25 milionů. Letná bývá využívaná i bez toho, že jo. Tady bývá spoustu volnočasových aktivit, které lidi dělají samostatně, bez podpory. To jsou naše peníze daňových poplatníků a obávám se, že tam nebylo žádné jako veřejné slyšení, zda s tím lidi souhlasí, kteří tady bydlí. Takže to bylo rozhodnuto a pak se to vydává za nějakou velkou výhodu, no to ta výhoda není. Jo, že ani psi tam nemůžou. Jo, ani můj pes tam nemůže za 80 milionů, no tak to bych se podíval. Myslím si, že máme mnoho lepších míst, kde by se podobná akce mohla konat, například na Štvanici, kde máme zbouraný lední stadion. Tam, kdyby se ty peníze investovaly, tak nám po této akci ještě něco zbyde.